Dnes jsme vyrazili se Showbusiness magazínem na natáčení nového videoklipu Zbyňka Drdy. Píseň se jmenuje Zámek a je z alba Záhadna a my se jdeme teď podívat, jak takové natáčení probíhalo. Zbyňku, dneska se natáčel nový videoklip k písničce Zámek. Jak vlastně vznikla myšlenka, že se natočí zrovna tahle písnička? Ahoj Eliško, zdravím diváky. Zavolil mi můj kamarád Martin Diviš, který dělá produkci na YouTube multimediální střední škole. Řekl mi, pojďme něco spáchat. Tak jsem si dal schůzku ještě s ředitelem, s Danielem Černým a začalo se pracovat. Já jsem v hlavě měl teda jako téma trošičku, ale kluci se to hnedka vzali za to a dopracovali to. Text udělal legenda český textařiny Vladimír Poštůlka, hudbu můj kamarád Dan Škrášek a začali jsme to všechno dávat do kupy. A jak vznikal vlastně koncept toho videoklipu, kdo to vymýšlel? Já většinou u svých videoklipů přesně vím začátek až konec. Já vidím ty obrazy, já mám to prostě už zpracovaný, ale je pravda, že tady v tom případě jsem nebyl moc kreativní, prostě mi to nesepínalo. Měl jsem nějaký téma, chtěl jsem, aby to bylo o životě, protože jsme vycházeli hodně z toho textu. Nakonec to kluci prostě dopracovali, vzali za to a přesně jim to seplo. To, co já jsem to neviděl, tak oni uchopili a udělali. To videoklip o životě, třígenerační záležitost, jedný rodině, kde jsou tak, jak to v životě bývá, smutky, ale i hodně radostných chvil, takže ať se diváci mrknou na výsledek potom. Zbyněk přišel s tím, že by chtěl natočit hudební videoklip a my vzhledem k tomu, že máme vlastní produkci při škole, tak do toho jdeme a dali jsme dohromady pár myšlenek, sedli jsme si nad tím párkrát a jsme tady, natáčíme. Zapojete vlastně i studenty, jak jim to jde? Studentům to jde parádně. Dneska máme jednoho studenta herce, měli jsme studenty komparzisty, máme studenta kameramana, takže není na co si stěžovat. Co se týče celkové kompozice, gradace toho videoklipu, aby to sedělo s tou písničkou, bude to docela náročný, ale myslím si, že to zvládneme. A budete to dělat hlavně primárně vy, nebo právě naopak se pokusíte, aby i ty studenti měli tam tu možnost se tam projevit? Vlastně supervizi dělají naši učitelé, ale studenti jim vlastně jakoby koukají pod ruce, zkoušejí si vlastní věci od střihu po color grading, takže celé to vlastně obsáhnou, celé to natáčení i tu preprodukční fázi obsáhli. Jo, takže dávali dohromady plán a tak dál, aby vlastně všechno prostě proběhlo. Prvně v životě stál před kamerou, vždycky jsem stál za kamerou jako fotograf a byl to pro mě neskutečná zkušenost, noci jsem z toho nespal, abych něco neskazil. No, ale dělal jsem prostě, co jsem mohl a byla prý spokojenost o týmu, no tak to mám radost, no. A jinak, co se týče toho, největší zážitek pro mě byl, když jsem si přečet na tom, jak se tomu říká? Scénář. že tam bylo napsáno herec Vojtečka František Jirásek, tak to mě jako dostalo, protože to jsem v životě neviděl a nikdy už to se neuvidím a to je jedno, ale je to pro mě zážitek. Tak jelikož jsem hrál poprvé, jak jsem byl začátku trochu nervózní, ale šlo to hladce a já si myslím, že to dopadlo docela dobře. Tak probíhaly ještě nějaké přípravy, kromě tady zmiňovaného už je přečtení scénáře? No tak já se snažím jako to, co hrajou, jako si netahat do života, takže jsem tu depresi opravdu měla až ve chvíli, kdy byla ta pomyslná klapka, protože tady klapku neměli, ale když byla ta pomyslná klapka a tam si myslím, jde jenom o to si to prostě nabrat jako zvnitřku a pustit si to jako ten pocit, takže a vyhledat to sám v sobě, tam někde v hloubi duše, být rozervaný správně a pak to jde.